Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem chtěl říct večer, vlastně to už skoro je. Tak dobrý večer. Já vás tady vítám na akci spolku Svatopluk a děkuji teda hotelu Anete, že nám tu akci tady už podruhé umožnil konat. A dnešním hostem není nikdo jiný, než bez nadsázky jeden z nejvýznamnějších umělců druhé poloviny 20. století, pan profesor Milan Knížák. Dobrý den. Pana profesora není třeba představovat, protože on je v podstatě jeden z velmi mála umělců, který je znám širší veřejnosti, což se z hlediska současného umění málo komu daří. A řekl bych, že pana profesora zná i kdejaká babička na venkově, což prostě není běžné. Když se podíváme na současné umělce, tak je to většinou taková, říkáme tomu, insiderská záležitost. Já bych chtěl přece jenom vypíchnout pár takových bodů, kterým bych chtěl pana profesora malinko ještě přiblížit. Určitě stojí za to vzpomenout na 60. léta hnutí Fluxus, protože tehdy velmi významné mezinárodní hnutí umělecké přineslo na scénu úplně nové umělecké projevy, které dneska už se staly v podstatě etablovanými projevy. Jako byla performance, happening, to znamená akce, kdy cílem vlastně nebylo vystavovat nějaké umělecké artefakty, ke kterým by měli diváci přistupovat s nějakou, řekněme, estetickou kontemplací, ale naopak vyprovokovat účast diváků, aktérů, vyprovokovat nějaké myšlení, ozvláštnit situaci. A pan profesor Knížák vlastně získal v rámci tohoto mezinárodního hnutí pozici vlastně ředitele pro východ, no, což je tedy vlastně velmi, velmi jako významná záležitost. To hnutí tehdy vlastně reprezentovaly tak slavné umělecké osobnosti, jako třeba Yoko Ono, Joseph Beuys, Nam June Paik a tak dále. Takže tady toto bych chtěl připomenout, to je tedy jedna velmi významná záležitost. Poté pan profesor samozřejmě není jen výtvarný umělec, ale je to performer, hudebník, básník, pracoval i s módou, s architekturou, takže řekli bychom všestranný, nejen vizuální umělec. A druhou věc, kterou bych chtěl tedy vypíchnout, tak je skupina Aktual, to znamená skupina, která vlastně se věnovala na přelomu 60. spíš v 70. letech a pak dále experimentální hudbě. Dalo by se říct, že se tam objevovaly prvky noizu, to znamená hudba, která zase spíše, než aby byla libá pro ucho posluchače, tak spíše zase vzbuzovala k nějaké interakci, akci, provokovala a tak dále. Často ty koncerty ani vlastně nebylo možné odehrát celé, protože se rozpadly v nějaké vlastně jako bizarní situaci. A samozřejmě po převratu po roce 89, tak se pan profesor stal rektorem Akademie výtvarných umění v Praze, což je vlastně asi nejdůležitější vzdělávací instituce v České republice, která má velmi významnou tradici. A poté na přelomu 90. a 0. let se stal ředitelem Národní galerie v Praze. Jo, takže tady máme opravdu vlastně velmi široké pole působnosti, ve kterých vlastně pan profesor tedy zastával velmi důležitou roli. Ale do toho tam bylo spousta dalších a dalších aktivit a činností, které samozřejmě tady teďka nebudu otevírat, protože to by byla potom přednáška o panu profesorovi a ne beseda s ním. Ale stojí ještě za to připomenout, že dílo Milana Knížáka vzbuzovalo i reakce kontroverzní, vyvolávalo spory
a Milan Knížák vychoval celou řadu velmi významných umělců a zároveň i ty mladší generace s ním vždycky vstupovali do takového jako umělecko-společenského dialogu, který byl často i velmi vyhrocený. Můžeme vzpomenout skupinu Rafani, můžeme vzpomenout skupinu Gumaguar. Dneska asi se nevyhne našemu pohledu David Černý a jeho vlastně instalace všude možně po Praze, respektive tedy na architektuře, která vzniká v rámci nových výstaveb. Teď možná jste zaznamenali kauzu Máj, takže tam taky, tam dokonce byl soudní spor s panem profesorem. No. Takže rozhodně tady máme osobnost, která má co nabídnout, která má za sebou velmi bohatý profesní a umělecký život a já se tedy budu těšit na dnešní besedu. A než začnem, tak bych ještě chtěl popřát panu profesorovi všechno nejlepší k 84. narozeninám, které měl 19. dubna, tedy pár dní zpátky, takže tady za spolek Svatopluk mu předáváme kytici a přejeme všechno nejlepší. Tak mohli bychom začít tématem umění. Já jsem si nedávno přečetl rozhovor, v kterém pan profesor Knížák prohlásil, že současné umění je nuda. Tak poprosím vás, jestli byste nezačal tím tématem umění a společnost dnešní. Díky za úvod, je to příliš mnoho významného. Já bych řekl, že umění dnes je trochu problém. Problém světa je, že všeho je moc. Je moc věcí, je moc lidí, je moc všeho. Svět je přeplněn. A zrovna tak je přeplněn i uměním. Dneska byla v naší republice jedna vysoká škola. Jedna, která vyučovala volné umění, a jedna umělecko-průmyslová. Dneska je tady 50 škol. A chrlí umělce všeho typu. A to je nejenom u nás, to je všude na světě. Já jsem žil 2 roky ve Spojených státech a potom v 20. letech mě americká vláda pozvala, abych projel univerzity a muzea, která mě zajímají. A musím říct, že tam vznikaly davy podivných umělců, kteří vůbec nic neuměli. Ani vlastně neměli k tomu blízko. Byly to, já jsem říkal, školy pro ženy v domácnosti. A to je, navíc existuje takzvaný grantový systém, že lidi dostávají peníze v podstatě za nic. Nemusí odvádí jakoby práci, která samozřejmě musí nějakým způsobem konvenovat společnosti, ale v podstatě ta práce není tak podstatná jako odměna, kterou dostávají v podstatě, dovolím si říct, na nic. Takže umění patří určitým způsobem odříkání, překonávání překážek. A to dnešní společnost nevidí ráda. Překážky se odstraní pokud možno předem a co nejvíc, ale umění potřebuje trochu strádání. A když jsem říkal, proč nemůže hudebník hrát v baru na piano, když potřebuje peníze? Proč musí hrát v symfonickém orchestru nebo skládat hudbu a brát za to peníze? Když nemáme peníze, tak já jsem celý život, když jsem byl mladý, tak jsem kopal na silnici, dělal jsem, uklízel jsem mostecký věže na Karlově mostě, což byl vynikající job, poněvadž to se holkám líbilo. Já měl takový klíče, takhle velký, kterým jsem tam mohl chodit ve dne v noci. Přes den tam byli návštěvníci, tak jsem tam chodil v noci uklízet. To byla jedna z nejkrásnějších prací, co jsem v životě dělal. A tak dále, a tak dále. Dělal jsem strojníka na čistivně odpadních vod, takový kuriozní zaměstnání, ale jenom proto, že jsem chtěl být nezávislý. Já bych mohl v minulém režimu uspět. Protože jsem nebyl nepřítel režimu. Já jsem zkrátka chtěl žít tak, jak to zajímá mě, jak to odpovídá mému morálnímu kodexu. A ten režim to nevzal. Ten ze mě udělal nepřítele. A já jsem tuto pozici akceptoval.
poněvadž jsem jejich útlak bral jako potvrzení toho, že mé postoje, mé morální kodexy, které jsem objevoval a které jsem přijímal, mají nějaký smysl. Děkuju. Já bych se chtěl zeptat, vztah současného umění a současné společnosti. Vy jste to tady trošku nakousl. Jsou závislí na grantech současní umělci. Jo, ale zároveň slyšíme od současných umělců, že společnost je potřebuje. Jo? Co byste k tomu řekl? Tak dneska už neplatí to, co platívalo nedávno ještě, že umělec přichází umění jako celek s nějakou revolucí. To už dávno není pravda. Na začátku 20. století to objevil Marcel Duchamp, který nám sdělil svým dílem, že všechno, cokoliv, se může stát uměleckým dílem. A nemusí jim být trvalé, může být ta uměleckost jenom propůjčena. On je to ten umělec, který vystavil pizoár nebo sušák na lahve. Pizoár ještě vojnačil tím, že mu dal jméno Fontána. Ale sušák na lahve už byl vystaven jako sušák na lahve. Čili jen takový kovový předmět podivný, který našel někde na Blešáku. A on tímto, že nám řekl, že cokoliv může být uměním a na limitovanou dobu, vlastně odstranil všechny hranice. Umění dneska je všechno možné. Jako není žádné tabu, není nic, co by bylo zakázáno, jenom to, co zakazují zákony. Jinak nic. A ty lidé, kteří se tím zabývají, si to neuvědomují. Oni mají pocit, že stále dělají revoluci. Permanentní revoluce umělecká. To samozřejmě není vůbec pravda. Žádná permanentní revoluce neexistuje. Či oni mají pocit, že dělají něco samostatného, nového, něco, co má nějakou společenskou razanci, ale není to pravda. Proto je to nudné, proto je to velké části zbytečné, protože znovu a znovu objevujeme něco, co je již dávno objeveno. Tak když jste narazil na toho Duchampa, uvedl jste příklady jeho tvorby, tak je otázka, že tehdy, v době Duchampa, když přišel s pisoárem nebo se sušákem na lahve, tak to vyvolávalo nějaký, řekněme, skandál. No, ta společnost měla nějaké parametry a když se přišlo jenom s ready-made, jako s předmětem, který se prohlásil za umělecké dílo, tak to vzbudilo kontroverzi, že odmítání nějaký. No a když si uvědomíme, že v současné realitě jako ta kontroverze se stala normalitou, když si se podíváme třeba na YouTube, na sociální sítě, na všechny možné paradoxnosti, které tam najdeme, tak není to náhodou ta skutečnost, proč už tenhle ten vztah nemůže fungovat? No, že ta realita už nefunguje, to ozvláštnění reality, protože ta realita už je sama tak ozvláštněná, že se z toho stala vlastně normalita. Jo, jestli... Pane profesore, kdybyste mohl blíž ten mikrofon, ono to vzadu není slyšet. Jo, děkuji. Jo, že už nejde šokovat uměním, protože... Jsem ale právě říkal, že nejde už šokovat. Přesto má mnoho umělců pocit, že šokuje, že objevuje něco nového, že je v něčem, co je bytný. Kdyby umělci pochopili, že jsou jenom pokračování nějakého procesu, kdyby se místo toho, že se soustředí na prázdná pseudoumělecká gesta, věnovali třeba nějaký, dejme tomu, pokorný práci, pač pokora umění, to jsou dvě nedílné součásti, bez kterého žádná ani provokace. I provokace musí mít v sobě pokoru. Protože provokace je nějaký nový postoj. A k tomu pokora bez, boj bez pokory neexistuje. Já vím, že to je kontradikce, ale to jsou věci, které mají nějakou smysl. V umění je třeba o nich přemýšlet. Čili
to, že se umění jakoby stalo, že je v něm vše povoleno, že vlastně školy dneska přestaly vyučovat, takže ty lidi se jen tak naučí to, co sami nějakým způsobem polapí. Jo? Já jsem si vždycky představoval, když se podíváte na filozofické úvahy o školství, třeba Friedrich Nietzsche, nebo takový, jsou naprosto, všichni tam zdůrazňují namáhavost. Zdůrazňují tam, že bez toho namáhání, bez těch překážek, to není žádná výuka. Dneska naopak se, když učitel dá nějakou zapeklitou problematickou věc, tak vzbudí tím odpor žáků, kteří s tím nakonec soudí, nebo jak si na něj stěžují a vypudí ho dokonce ze škol, jak se mnohokrát už stalo. A to je problém. Umění by mělo, dovolím si to prohlásit, být zakázáno. Asi by mu to hrozně pomohlo. Vy jste teďka nakousl další téma, a to je umělecké vzdělávání. Jo, to znamená, máme trošku, co je to, málo na hlas? Tak zkuste to přidat, jestli tam nejde to víc. No, tak... Jestli, pane profesore, kdyby to tak ty 3 cm utěhlo. Já to dělám, a to tady mluvím na hlas. Musíte si sedat dopředu, dopředu. No, no, ne dozadu. To, co říkáte, to je úžasný. Já tady u toho jsem a chytám každý slovo, ale vzadu to není slyšet. Jo? Oni to To je klasický syndrom katedry a třídy. Všichni se nadspou do zadních lavic a pak nic neslyšejí. Tak. Čím blíž, tak úplně jako... Jo. Tak. Umělecké školství. Teď jste to nakousl. Jo, to znamená, vy jste byl rektor, porovnejte to. Stav, když vy jste byl rektorem, dovolím si tvrdit, že tenkrát se po studentech vyžadovala právě ta práce, kterou jste tady zmínil. Ty výstupy musely mít nějaký charakter, nebo minimálně musely být obhájeny, ne, před komisí třeba. Dnešní stav, my jsme na to tady měli minule debatu, je v podstatě takový, že nikdo už nesmí nikomu nic říct a všechno vlastně platí. Jo, tak jak byste to porovnal? Tak já jsem byl v poměrně složité situaci, když jsem přišel na akademii, protože to byla stará ještě z doby, samozřejmě tehdy jako všechny školy z doby komunismu, a učili tam lidé, kteří byli problematiční, jak politicky, tak umělecky. Takže já jsem, bylo to velká práce, bylo to docela obtížné v té době, to mi podařilo celý pedagogický sbor vyměnit. Což musím říct, že opravdu bylo, jsme dali s ministrem, prezidentem republiky a nakonec se to opravdu podařilo na poslední chvíli a byli jsme jediná škola, která to udělala. A teď jsme udělali samozřejmě konkurzy a dovolím si tvrdit, že v roce 90 měla Akademie výtvarných umění naprosto nejkvalitnější a nejsilnější jaksi štáb školy nebo jaksi profesorský sbor jako nikdy v dějinách a je 250 let stará. Takže ten, všichni jakoby nejlepší umělci té doby šli na akademii. A přestože byli trochu neskušený a malinko od začátku chtěli, aby škola vypadala jako dřív, jenom oni byli na těch místech, tak jsem je pokoušel se přesvědčit, že ta škola je pro studenty a že musí žádat něco jak od studentů, tak od pedagogů. Dneska pedagogové jakoby přijali to, že nesmí nic, protože to svým způsobem pohodlné. A zrovna tak studenti, kteří si mají pocit, že jakmile vstoupí na nějakou uměleckou školu, že jsou to umělci a že stačí tam být, existovat a něco si sám dělat. Ale to vůbec daleka nestačí. Já jsem vymyslel systém zkoušek, který byl namáhavý jak pro pedagogy, tak pro žáky. To bohužel vyvanulo, to je všechno pryč. A tím, že jsem ve svém ateliéru v intermediální škole, ještě po době, když jsem nebyl už rektor, byl jsem pouze pedagog, tak jsem zavedl systém
kvízů, zkoušek, procházek, zkrátka velmi intenzivní kurz, který se skládá jak z praktických, tak teoretických disciplin, tak to bylo trnem v oku zbytku akademie, tak nakonec mě vyhodili. V mých 75 letech, když jsem ještě měl docela sílu, která teďka už chybí. A jak to vidíte do budoucna s akademií? Tak jestli nepřijde nesametová revoluce, tak to vidím špatně. Potřeboval by to, aby se někdo vzbouřil. Že dneska se nic nezbouří, dneska se maximálně manifestuje za větší plat. A to je to, co mě... Já, abych řekl, pravdu, se přiznal, já nevidím žádnou budoucnost tohoto světa. Já se celý život zajímám, já prahnu po vzdělání, od malička jsem po něm toužil. Nic se mi nepovedlo, ze všech škol mě vyhodili, protože jsem byl, a já jsem neskonale toužil nějakým způsobem se dobrat nějakého poznání. A dnešní školy nechtějí poznání. Chtějí pracovat na nějakých systémech, ale nechápou to, že umění není založený na tom, že využívá nějaké systémy. Ano, může klidně využívat, může použít jakoukoliv techniku, technologii, jakékoliv názory, ale není toto podstatné. Podstatné je nějaký morální kodex, který ten člověk zažije a skrze něj přistupuje ke světu. A to si myslím, že dnešní společnosti chybí, tudíž mě chybí i představa budoucnosti. Je to slyšet? Ano, ano. Ale přesto ty instituce existují dál, že oni jsou vlastně, oni připomínají takové jako živé mrtvoly. To znamená, čím jakoby míň se na ně klade nárok, tím spíš vlastně jsou v té své existenci houževnaté, protože těžko si lze představit situaci, že někdo přijde a řekne, hlejte se, tak už se tu nic neučí, nikdo po vás nic nechce, tak to celý rozpustíme, protože to nemá smysl. Tak to by bylo ideální. Ale jak víte, třeba současné vlády, tím nemyslím jenom Fialovou vládu, ale jako obecně všude i mimo Českou republiku, ty vlastně kupují kulturní část veřejnosti tím, že podporují kulturu. Kultura, která je podporovaná státem, je téměř ze 100% vždycky problematická. Protože stát podporuje to, co mu nějakým způsobem nepřekáží. Neříkám vyhovuje. To jsou současné vlády, současné společnosti chytřejší, takže nepodporují to, co by... Podporují zkrátka to, co jim nevadí. A to je velký problém. Čili já si myslím, že to bude skomírat dál, že možná, poněvadž se ukazují takové věci pomalonku, že svět začíná být nespokojen sám se sebou, tak jestli do té doby budeme existovat, jestli nás nezničí nějaká katastrofa nebo nějaký válečný konflikt, tak si myslím, že by byla šance něco změnit, ale zatím jsem pesimista. A to nemluvím jenom za to, že znám situaci. Já znám situaci na mnoha školách, v mnoha zemích, ale jsem pracovně byl ve všech světadílech a samozřejmě byl jsem vždycky v nějakém muzeu nebo v nějaké vysoké škole. Takže mám celkem přehled a nevidím situaci lepší. Jsou ojedinělé příklady, ale rozhodně není žádná situace taková nikde v žádné zemi na zemi, která by se významně lišila. Tam, kde to není ještě takový jako u nás, tak to přepravuje se, aby to bylo. A tam, kde to je jako u nás nebo ještě víc, tak se zabředávají ve zmatku, v tom marazmu, v kterém ty školy jsou. Nejenom školy, muzea, celý kulturní život. Je to už dlouho, se mě stěžoval Jura Kukura, říkal, vy se máte v té Praze, v Bratislavě máme jenom 3 divadla, a vy v Praze 250. Já nevím, jestli je to pravda.
On tvrdil, že je v Praze 250 divadel. Jsem říkal, no a k čemu je, my potřebujeme 250 divadel. Ale jak vidíte, Praha je udrží, unese je, jestli to opravdu. Vím, že jich hodně. No a tak dále. A to je, Praha je jenom jedno z mnoha měst. Tak já nevím, jak bych to hodnotil. Já nevím, co si s tím mám počít. Je to něco, co mě mate, co mě nedává naději, z čeho jsem smutný a nemám už dost sil, možná, že kdybych byl něco mladší, že bych nějak, kdybych uměl žít pod mostem, což už dneska neumím, tak bych možná se dal do nějakého marného boje, pač bez marných bojů není dobrých bojů. Všechny snahy na začátku jsou marné. Dadaisti, kterým patřil Dišám, samozřejmě byli výsměchem vyhnání ze společnosti, ať se tam nepatřili. A vlastně když sám se dostal do povědomí až v 50. letech, když emigroval do Ameriky, emigroval dřív, ale v 50. letech už byl, se stal jakoby světově významným, bylo uznáno jeho gesto. No, tak, no. To je to komplikovaná situace a každý by si měl pokusit se sám s ní srovnat, pokusit se cítit, jaký on má vztah k umění nebo ke vzdělání nebo k společenskému dění a sám hledat nějakou cestu. Pokud to nenastoupíme tu cestu, tak ta společnost nemá šanci. Je to tak rozhodně i co se týče galerií, jo? Čím to umění současnosti je vlastně fádnější a unifikovanější ve své podstatě, tak tím víc a víc vzniká institucí, jako galerii, jo? Které zase jsou navázány na nějaké prostě příspěvky, granty a tak dále. Je to paradox, ne? Že čím jakoby umění je méně ve své bohatosti podstatné, tím je institucí více. Tak bohužel přestávají to být galerie. Národní galerie v Praze už vlastně není vědeckým ústavem, který zkoumá a shromažďuje díla minulosti a přijímá díla současnosti a vybírá z nich. To už zpracovává je vědecky. To ne, to už je zkrátka matějská pouť. Nějaký jako, a hlavně, aby tam bylo hodně lidí, aby tam byly maminky s kočárkama, aby tam byly invalidi, aby tam bylo cokoliv, co existuje zábavného, ale umění je tam v defenzivě. Dneska tam není expozice, která by ukázala, jak vypadalo české umění a jak jsme se dostali do dneška. Je to zkrátka naprosto zbytečná instituce, která, jak prohlásila paní ředitelka, chce zabývat problémem kolonialismu v českých zemích. Já nevím, jestli měli jsme někdy takový problém. No, ale paní ředitelka to vidí, asi z Polska, co to vidí lépe, nevím. Takže to jsou... Já jsem vždycky říkal, že je úplně jedno, kolik lidí přijde do galerie. Poněvadž to není o počtu, to je o intenzitě vnímání. Když tam přijde jeden člověk, který mu to obohatí život, tak je to báječno. A aby tam probíhali lidi, aby tam děti kreslili a aby tam zkrátka byl... Teďka udělali v prvním patře nebo kde restauraci místo expozice. Takže to jsou takové činy, když si myslím, že vlastně snižují a komplikují celou tu situaci. A to není samozřejmě jenom u nás. Jsou ve světě muzea, která na to nereflektují. Ale to jsou takové tradiční instituce, které se nenechaly zlákat. Ale je jich málo a nevím, jestli vydrží. Tak je pravda, že za vaší doby, vašeho ředitelování Národní galerie, tak jste se snažil ukázat ta vlastně lokální česká specifika toho uměleckého vývoje ve vztahu k tomu vývoji evropskému, řekněme, a také jste byl za to i kritizován. A dneska vlastně ta tendence je obrácená, to znamená zbavit se všeho toho, co je specificky lokální a snažit se přijmout tu unifikovanou, vlastně naoktrojovanou ideologii, což jste mimochodem zmínil tady v té snaze o dekolonialismus v zemi, která nebyla nikdy velmocí s koloniemi. Ani nebyla s kolonií, všechno je to úplně jinak, je to
jiné otázky, co si položit. Navíc hlavně to vypadá, že se stydíme za svoji vlastní minulost, za svoje vlastní dějiny. A při tom umění v Čechách bylo hrozně zajímavé. Už ve středověku, jak jsme byli tak ve středu Evropy křižovatkou, tak se všechny pohyby uměleckých, když se kdekoliv děli, k nám dostali brzo. Velmi brzo. A my jsme nemuseli vymýšlet nic speciálního. My jsme použili to, co k nám přišlo a udělali jsme vlastní variace, vlastní postoje. Náš středověk je silný. Baroko, naprosto fenomenální. Santini, italská rodina žila tady. To byl architekt, kterýho svět nemá. A tak dále. Pod konec 19. století, hlavně 20. století. Český kubismus. Český architektonický kubismus je jenom tady. Je jeden projekt ve Francii, který nebyl realizován. Čili pak to přišlo zpracováno jinak v Art Deco. Ale v 10. letech nebylo nikde na světě něco podobného jako u nás. Celá historie moderního umění 20. století je silná až do 50. let. Ale i když se podíváme na 50. léta, přes všechno hrůzu, přes ty útlaky a přes jako zakazování vlastních tvoreb, vlastních postojů, tak i tam se objevily jedinci, kteří byli zajímaví. Takže ono je to strašně problematické. To muzeum by mělo ukázat, jak se věci děly u nás, samozřejmě jak se děly jinde také, ale pokud neznáme vlastní historii, vlastní postoje, vlastní poklady, tak nemůžeme ocenit ani ty jiné. A nebo je to jenom povrchní oceňování, pak jsme byli, bylo nám řečeno, že to je dobré. Ale člověk nesmí přijmout to, že mu někdo říká, že to je dobré. Musí se o tom sám přesvědčit. Musí sám udělat všechno, aby se toho dopídil. A proto jsem taky chtěl, aby galerie bylo ticho. Aby se každý mohl potkat s dílem sám, nebo aspoň v důstojném prostředí. Je to hrozně problematické, protože já jsem mládí brojil proti galeriím. Tak jsem si myslel, že umění je tak silné, že nás přemůže ve všedním prostoru. Ale pak jsem zjistil, že taky je tady druhá poloha. Taky se můžeme setkávat s uměním v tichosti. Je to něco jako láska, která je na jedné straně divoká, na druhé straně něžná. A věřím, že s uměním je to podobné. Děkuju, pane profesore, a slíbili jsme našim posluchačům, že se dotkneme i nějakých obecnějších politických otázek nebo politicko-společenských. Tak jestli byste mohl okomentovat, kam jsme se vlastně dostali na tomto poli. No, ještě bych dodal k tomu Davidu Černýmu, co buď má ten problém s tou stíhačkou s motýlými křídly. Tak já bych chtěl říct, že ten chlapec nemá žádné výtvarné nadání. On má spousty nápadů, které většinou nejsou původní a vlastně jenom ilustruje lechtivé vtipy. Jeho močící fontána. Je to vlastně člověk, který jeho dílo není vlastně výtvarné dílo. Je to umělec pro obchodní domy, pro matějskou pouť a tak dále, ale není tam souvislá, poctivá, jemná práce. A navíc jeho růžový tank, to jsou okopírované růžové zbraně, který mi přišel Stano Filko, což je slovenský umělec. Já jsem udělal před lety, na začátku 90. let, muže člověka měnitil se v letadlo, a on pak vymyslel člověka měnícího se v helikoptéru a tak dále bych mohl jmenovat mnoho dalších případů. Čili myslím si, že není vůbec nutné se zabývat Davidem Černým. Ještě na tu politickou situaci. No a když jste to načal, tak já bych rád tady reagoval. Tady, protože tady jsou minimálně zajímavé, jakoby minimálně pár věcí tu zajímavých je. Jednak teda
se dá souhlasit s tím, že ty věci jsou prvoplánové, že vlastně sledují jeden poměrně mělký princip. Já bych si dovolil říct, že to máš skoro takovou jakoby středoškolskou úroveň jako uvažování. Jsou to ty ilustrace vtipů, které vlastně strhnou tu pozornost na sebe tou drahou realizací, že jo. Prostě když se rozhodneme si udělat, já nevím, stíhačku s motýlními křídly, tak si to prostě doma jako v obýváku nevytvoříme. Ten nápad, jo, samozřejmě, ale ten nápad tady je slabý, to znamená ta realizace, to na čem to stojí, takže na to potřebujete spoustu peněz, potřebujete mít prostě za sebou někoho, kdo vám to koupí a zaplatí. Takže první, jako ta otázka je, jako daří se tomuto projevu uměleckému v naší současné společnosti? Jo, evidentně ano, když chodíme po Praze a zakopáváme o to na každém rohu, co to znamená, co to vlastně vypovídá o naší společnosti. A druhá věc, ta Praha vlastně začíná být zamořená těmito vlastně díly. Proč by zase jako toto město... Všechna města jsou zamořená. Ale proč by zrovna Praha měla být zamořena jenom sochami od Davida Černého? Co pak tady jako nejsou jiní umělci? Nebo... A navíc ti lidé přece nemají na výběr, když jdou po Praze se vyhnout tomu střetu s tím dílem. Přitom třeba argumentuje tím, že soukromý investor si může za své soukromé peníze koupit, co chce a nechat vyhotovit, co chce. Ale prostě ten člověk, který se pohybuje ve veřejném prostoru, prostě musí na to koukat. V té Praze, že jo? Jo, tak proč je to takhle? To přece něco to znamená, něco to říká o naší společnosti. Prosím. No, já myslím, že to vůbec problém. Dneska nejsou pomníky, ale sochy ve veřejném prostoru. Poněvadž dřív k tomu, abychom vytvořili něco ve veřejném prostoru, musel být nějaký důvod, nějaká událost, nějaký člověk, který si to zasloužil, zkrátka něco, co tu společnost nějakým způsobem bylo podstatné. Dneska je to dekorace. Proto také se to, nejsou to pomníky, ale jak jsem řekl, plastiky ve veřejném prostoru. A kdo má vliv, peníze, tak samozřejmě vytvoří nějakou věc, která nemá velmi často žádnou logiku. To znamená, nevychází z toho místa, nevychází z té situace, z klimatu, ale je vyjádřením nějakého umělce velmi často problematické, jako například David Černý, tak já si myslím, že to oblékání měst do těch pofiderních šperků plastik ve veřejném prostoru je problematické a docela by se mi líbilo, kdybychom byli obrazoborci a všechno to zbořili. To mi asi nevadilo. Děkuju. Tak já ještě poslední otázka k té politice a pak už dáme prostor publiku, protože tam už se paní hlásila, tak pak... Tak do diskuze schovejte, jo, do diskuze, tak okomentujte nám tu politiku, pane profesore. Já jsem uveřejnil na svých stránkách nedávno text, kde Fiala podporuje Babiše. A protože mně připadá, že současná vláda tím, jak je vlastně neschopná, jak neumí se zásadně postavit. Fiala je určitě dělaný člověk, já ho trochu znám, ale není to žádný lídr. A víte, proč není lídr? Nelíbí se holkám. To je docela důležitý aspekt, jo, při volbách. To je docela, je to legrace, je to triviální, ale v podstatě to platí. On není lídr a on se nedovede přesvědčit národ, že on ví, kdyby řekl, všechno spadlo, jsme na tom špatně, musíme udělat tohle, musíme se něco odepřít. Ne, on vlastně na jedné straně podporujeme válečným materiálem Ukrajinu, což považuji za strašně nefér, a nemáme se do toho plést. Na druhé straně vlastně nevyřešíme nebo neřešíme současnou situaci. Já si myslím, že by vláda měla být daleko razantnější, upřímnější a přesvědčivější. Představa, že přijde k moci ANO s Babišem v čele, mě děsí. Pro mě je Babiš, a se omlouvám všem, kdo ho mají rádi, příkladem něčeho odporného. Takže to je můj osobní pohled, nikomu ho nevnocuju,
ale myslím si, že pro naší zemi jeho vládnutí je ještě horší než Fialovo, i když se dnes Babiš pyšní zajímavými tématy, například je proti pomoci Ukrajině, je proti některým zákonům přicházejícím z Evropské unie a tak dále, ale to je jenom předvolební retorika. Takže také vidím já současnou situaci. Na světová situace je problematická, protože zapomněl se na Rusko. Po těch něžných revolucích, které propukly všude, a když se Rusko osamostatnilo, tak bylo slabé. A Západ měl radost, že je slabé, že s ním nemusí počítat, nevšímalo si ho. My jsme ho jakoby nepozvali do našeho společenství. A to já vidím jako chybu. Kdybychom ho bývali pozvali, mohli jsme na ně působit, mohli jsme mít vliv na situaci tam. Takhle jsme je nechali, aby sami začali budovat svoji pozici a to samozřejmě je vždycky agresivní. Já si myslím, že to, že dneska jsou tyto problémy na světě, můžeme my, náš západní svět, když se zajímá o genderové problematiky, máme 670, to nevím, jak na to všude. Máte to sledovat. Si, ano, sleduju to. Já jsem si opravdu hledal v nějakých slovnících cizojazyčných, jestli to existuje. A to se tak překrývá, že rozlišit to je skoro nemožné. To jsou opravdu, máme dvě pohlaví, ženský a mužský. A pokud se to nepovede a někdo se narodí jinak, zaslouží si naši úctu, náš respekt, ale není možné podle menšin předělávat většinovou společnost. To je absurdní. Já jsem naprosto jaksi imunní, já nemám žádný rasistický sklony. Já si pamatuju, když jsem byl v Americe, tam se tenkrát žebralo hodně, tak tam byla taková moda, tak jako je kluk černošský na mě žebral peníze a já jakož nesnáším žebráky, jsem mu povídal, že mu nic nedám. A on začal křičet na mě, ty mi nedáváš, protože jsem černý. To mě strašně naštvalo, protože mě to ani nenapadlo. Já jsem říkal, kdyby si byl skvrnitej, tak ti nedám. Jo, mě to urazilo, že jako on mě země dělá rasistu, mě to vůbec nenapadlo, ale ani trochu ne. Já jsem byl tím překvapený, co říká. Takže já rozhodně bych nebyl proti tomu, ať se lidi barevně se některý výjimky líbějí, a dokonce bych se v nich vyžíval, líbili by se mi, podporoval bych je, ale rozhodně to není ale není možné podle toho dělat zákony řídit celou společnost. To si myslím, že je chyba. A to je světový problém, který se hned tak nevyřeší a může vést k různým velmi problematickým jako následkům. A není to ukázka právě toho, že ta společnost je pod tlakem a vlastně eroduje a mizí, že nakonec to má dopadnout tak, že budou jenom ty menšiny, že už nebude žádná většina, nebo že každý bude mít své osobní pohlaví. Dokážete si představit, kam tenhle ten vlastně proces může vést? Tak já si myslím, že to tak úplně nebude, že zkrátka to asi není možné, to bychom přestali existovat. Poněvadž bychom možná začali vyrábět děti ve skumavkách, což se třeba nastane. Ale já si myslím, že přeci jenom pozoruju to třeba na některých uměleckých generacích, tak ta generace, kterou jsem zažil já, už se trochu, jakoby, až na, samozřejmě na výjimky, ty, které následují módní trendy a tak dále, už není tak naléhavá v tom, prosazovat se v umělecké scéně. Má dokonce, co mě překvapilo, se všechny holky probdali, všichni kluci oženili a mají děti. Tak jsem si říkal, něco se asi v té škole naučili, že jsou normální. Jako úplně normálně se zachovali v životě. A to mě připadá, že je bezvadný. Lepší, než když jsou z nich obrovský umělci. Děkuju. Tak já poděkuju panu profesorovi za tu první část a teďka teda otevřeme prostor pro vaše dotazy. Tak
Vy jste se tam hlásila, že jo, tak... Mě napadlo, když jste tady hovořili v souvislosti s tím Davidem Černým a jeho investory, tak mě napadl jeden verš, který napsal kdysi Shakespeare v jednom svém sonetu, kdy řekl, že umění je vždycky služkou mocných. Tak bych chtěla na to téma rozvířit nějakou diskuzi. Děkuji. Prosím, já myslím, že už jsem se o tom zmínil, že stát vždycky podporuje to umění, kterému nevadí. Komunisté byli proti všemu umění, které bylo jenom trochu jiné. Dnešní společnost je chytřejší a podporuje jenom to, co je mimo, to je nemůže ohrozit, ale rozhodně já jsem, když jsem měl projevy na začátku roku nebo na promocích na akademii, tak jsem po roce 90 prohlásil, že stát má podporovat i to umění, které je proti němu. Jo? Ale to on nedělá. Vždycky nějakým způsobem musí ty lidi alespoň nepřekážet nebo souhlasit. A to já si myslím, že Shakespeare má naprosto pravdu. Už tehdy to bylo jasné, protože tehdy vznikaly umělecká díla jenom pod vlivem nějakých mocných církev nebo bohatí šlechticové, jinak žádné umělecké dílo nevzniklo. Takže to bylo naprosto jasné. Děkuju. Tak další otázka. Prosím. Vy jste mýval vždycky blízko k Václavu Klausovi. Jak je to dnes, nebo jak to vidíte dnes? K Václavu Klausovi jste mýval blízko, tak jak je to dnes? Jo, mám k němu blízko i dnes. Jsme kamarádi. A jsme se vlastně zkamarádili až po roce 90, já jsem ho neznal. A tak jako v začátku jsme byli takový jako lidi na podobné lodi. Protože já vím, že znám všechny jeho slabosti. A furt se s ním hádám. A na druhé straně vím, že je to člověk, který má rád tuhle zemi a který se snaží nějakým způsobem profesionálně jak si analyzovat situaci a udělat to, co je třeba. Čiže vím, že je narcis a tak dále a všechny jeho chyby znám, ale vážím si ho za jeho neúnavnou snahu, jak si dívat se na věci reálně. Takže buď si voláme každý den, nebo jednou, nebo chodí k nám na návštěvu, protože já nemůžu moc chodit, tak chodí k nám. Prosím, tak Libuška. No, já jsem se chtěla zeptat, pane profesore, jak vypadá vaše současná tvorba, jestli můžete přiblížit třeba s čím se teďka zabýváte a jestli chystáte výstavu například. Jestli chystáte výstavu. Ale jste měl teďka nějakou výstavu. Já nevím. Já mám ještě dvě výstavy, nebo jednu. A pak? Ani... Celkem jsem měl tři v posledním měsíci. Jedna byla v Bruselu a dvě v Čechách. A kde to bylo? V Opavě a v Liberci. No, to a v Praze budete mít, nebo aspoň někde dostupný vzdálenosti, nebo... No tak ono tam to je taky, ale já nevím, že jste... Já nechci moc vystavovat, to je zbytečná práce a už vlastně... Teďka jsem velice zaměstnán, protože se u mě objednala jedna firma 20 skleněných plastik, že by vyrábě, velikých vlastně, jo. Což je obrovská práce, jako to připravit k té výrobě. To je jedna věc. Za druhý, pořád pracuji s hudbou, vydávám nějaký CDčka v Belgii, především s tou restaurovanou hudbou, kterou jsem založil, by se dalo říct. To je hudba z těch poškozených gramodesek. A zajímám se takovou, jako pak jsem to převedl do klasické notace, a tím pracuju dál, ale ještě teď bychom chtěli natočit ženskou desku. Já jsem napsal ještě nějaký velký písně pro holky a teď to chceme natočit. Jednali jsme původně s Marou Basikovou, která docela hezky zpívá, ale nakonec jsme to opustili a budeme tam mít nějaký mladý zpěvačky.
A takže teď samozřejmě naše kapela aktuálně, já pořád píšu, tady jsem k Vánocům vydal knížečku, která se jmenuje Pač je všude strašná spousta hrubosti a sprostoty, tak jsem napsal knihu, která se jmenuje Demonstrace za něžnost. Je to kniha básní. Dneska jsem přivezli mě s takovou malou knížku, kde je divadelní hra pro loutky, kterou jsem napsal, a jsme ji teďka vydali jako samizdat. Čili já vlastně neustále jako píšu, dělám si projekty, ty se připravuju na léto, pak v létě jezdím na chalupu, kde mám velký ateliér, který je části venku, části vevnitř, a to je hrozně příjemný, takže tam dělám velké věci. No. V Praze jsem měl výstavu vlastně na podzim, galerii DSC, na vedle Staroměstského náměstí. Takže pořád se někdo na mě obrací s nějakými otázkami, interviews a tak podobně, takže já jsem teď opravdu hodně zaměstnán. Takže radši bych, kdyby to tolik nebylo, abych si mohl přemýšlet o věcech, které mě zajímají, ale mám trochu už problémy se čtením, až blbě vidím, takže mě bolí oči, tak se snažím spíš vracet jakoby sám k sobě a znovu jako hodnotit to, co jsem někdy udělal. Tak asi tak asi vypadá můj pracovní týden. No, no to je. Ještě můžu k tomu, já se, jak říkáte, že budete dělat 20 skleněných, jestli jsem dobře rozuměla, 20 skleněných plasty. Skleněných. Skleněných. No, skleněných, ano. Tak jsem dobře rozuměla. Oni budou vyrábět v několika kusech, tak většinou kolem 6 kusů. Ty plastiky jsou veliký, jo, někdy jsou i menší takhle, ale někdy jsou opravdu skoro životní, nebo taková plastika velká, jakoby stůl skleněný, se svítí s barevnými segmenty a tak dále, a tak dále. Takže jako pořád na něčem pracuju, no. Až teď bych řekl, v poslední době je to až trochu moc, no. Já právě jsem se chtěla k tomu ještě zeptat, jestli když je to zakázka od firmy, do jaký míry vás tam, třeba ta firma, do jaký míry vás to svazuje, že je to zakázka třeba, nebo jestli do jaký míry u vás třeba nastupuje taková ta autocenzura, tak zadali mi to, musím to a to, nebo jestli tam máte úplně volnou ruku, nebo jak, jako, protože jak tam jste říkal, že to umění současný, že vlastně není zajímavý a že to je v podstatě komerc, nebo hodně komercionalizovaný, tak jak třeba v takovýhle zakázce se to dotkne vaší tvorby? Když je to zakázka od firmy a vy víte, že teda máte udělat 20 nějakých soch skleněných, tak do jaký míry tam máte, nebo ne ruku volnou, ale myšlenkově, jestli do jaký míry prostě se musíte přizpůsobovat tomu zákazníkovi třeba u takovýhle velký práce. Do zakázku bych nevzal, kdyby mě omezovali. Jedna věc. Za druhé si dobře uvědomuji, že práce v nějakém materiálu, s nějakým materiálem, nějakou technikou a technologií, se musíte podřídit těm technickým parametrům. No. Jinak se to udělat nedá. Takže to se snažím. A jsem si ještě něco říct. Jo, a většina těch návrhů, které oni si vybrali, jsem vlastně vytvořil už dávno. Já jsem pracoval se studiem Alchymia, to je jedno z největších designových studií v Itálii, který byl velmi slavný v 70. a 80. letech. A abych mohl ukazovat nějaké jako svoje díla, tak jsem vydal samizdatový, nebo pro sebe jsem si vydal samizdatový knihy, kde jsem kreslil návrhy asi takhle veliké. Já jsem měl knihu módy, kde je 1500 takových kreseb. A nebo design, architekturu a tak dále, a tak dále. A teď té firmě jsem nechal prohlédnout
ty moje návrhy a oni si z toho vybrali, což jsem se nějak nepodbízel, jenom jsem je nechal vybrat z toho, co jsem vlastně vymyslel už dávno. Ale mě nevadí ani, když bych dostal zakázku, která by se mi líbila. Když se mi nelíbí, tak řeknu ne. A když je tam vidím nějaký problém, který mě zajímá, tak se pokouším to udělat. Já mám rád nové cesty, nové pochody. A tohle je určeno pro obydlí člověka. Čili není to, jenom by se to měl koupit ten, který to chce si dát domů. A já mám rád interiéry. Jo. Náš byt také, jestli jste trochu přeplněný, já přeplním všechno, co mám. Nemám věci kam dávat, ale na druhou stranu ještě pořád je to snesitelný. Tam ještě tam jsou věci, které mě těší. Takže byt by měl být místo, kde se člověk... Já říkám, že byt má vypadat tak, že má mít tři polohy. Jednu stroj na bydlení známý. To znamená kuchyň, koupelna, toaleta. To je stroj na bydlení, kde zkrátka musí to fungovat všechno. Pak je tam... pardon. Pak je nora. Díra, kam zalezem, kde jsme sami, kde máme naše věci, které jsou s námi. Zkrátka takové útočiště, kam odcházíme v bolesti nebo ve smutku, anebo i z radosti. A pak ten nejhlavnější část bytu, to je letiště prosny. To si já představuji jako velké prostory, skoro prázdné. A to mě připadá, že pro ten byt, i když tam jsme málo, tak vědomí, že takový byt máme, že něco takového existuje, tak to mě připadá pro pobyt člověka jako podstatná záležitost. Děkujeme. Tak další otázka. Má někdo dotaz? Pan Vašák. Za tu dobu, pane profesore, co jste působil na akademii, vám prošlo rukama, to vím velmi dobře, spousta talentů. Některé jsem i měl možnost poznat. Vím, že vás měli rádi. Kdo z nich teďka, jak to vidíte, si vede nejlíp? Otázku jsem nerozuměl nakonec. Kdo si z těch talentů vašich vede nejlíp, které jste učili? To jsem pochopil, já jsem nevěděl to finálně. No, to asi neumím odpovědět. Poněvadž někteří si vedou výborně, jsou úspěšní, jako na veřejném na trhu nebo v oblasti umění. Někteří ne a nemůžu říct, že by ti, co jsou úspěšní, viditelní, že jsou lepší než ti méně viditelní. To já asi bych nemohl, my jsme měli spolu výstavy nedávno, rok, dva zpátky, moji žáci se mnou. A bylo tam spousty zajímavých věcí, ale nemohu říct, že jeden je lepší než ostatní. Každý i v obyčejném albu obyčejné rodiny neumělecké najdete mezi fotkama jednu geniální. To je samozřejmě ten, kdo tu fotku udělal, o tom neví. Ale ta fotka je krásná sama o sobě, někomu se povede. A v umění je to podtrženo profesionalitou, znamená, není to tak náhodné, ale je to taky tak. Že já neumím je rozdělit. Jako přijeli k nám Číňani, jsem byl rektor Čínské akademie, říkali, ukažte nám nejlepšího žáka. Já jsem to začal smát, nevím, co je nejlepší žák. Nehledě tomu, že v té škole ti lidé prochází určitou změnou, určitě se mění a řadit je jako ve sportu rekordy. Já nemám rád rekordy. Mně to připadá, že to je absurdní. Jestli někdo skočí o centimetr vejš, nebo dál, nebo zvedne něco těžšího. Mně připadá, že dneska je sport business, jako je erotika sport, tak sport je zase obchod. A to mně připadá, že to je zbytečné. A ptát se na to, kdo je nejlepší a nejhorší,
To neumím. Je mi líto. Rád bych vám poradil, abych to mohl nakoupit, ale neumím to. Jestli to u pana Vašáta nechcete udělat špatně. To není. To vůbec ne. Ne, to mě zbytečně podezříváte. To já nemám, já bych to klidně mohl říct, ale oni by to vzali. Ale já si to, já to neumím. Povedlo se jich hodně. Ale nemůžu říct, že jsou pro mě ti viditelní, ti nejlepší. Některý jsou méně viditelní, méně toho dělají a mají za sebou nějaký takový interní postoj k životu, tak ty mě taky připadají zajímavý. Já bych mohl říct tady pár jmen, který lidi, co se zajímají o umění, všichni znají, ale to mě připadá nefér. Protože já jsem je učil, že není podstatné vytvořit dílo. Podstatné je vnímat svět tak, aby to dílo vůbec mohlo vzniknout. Děkujeme. Tak další dotaz. No, já bych se chtěl zeptat, máme tady, jak jste sám řekl, spousty 230, 260 divadel, spousty uměleckých škol, jakýkoliv směru. A opouští to spousta absolventů. A podle mě každá škola je příprava na život. A je lhostejný, jaká je to škola. Tam jí něco mají naučit toho člověka, ten potom bude do života a to, co se naučil, by ho mělo živit. Protože my to platíme taky mezi náma. A byla tady velice zajímavá přednáška, jak je to dlouho, měsíc? Asi tak. S kolegy. A mně se zdálo, že oni, učitelé z této školy, se bojí svých žáků. A ty žáci mi připadali, že to jsou, jak jsem dneska krásně slyšel, sněhové vločky. Oni jsou takový rozněžnělí, pořád volají po tom, že potřebují psychologi. A moje základní otázka je, ani oni dokončí školu, tam asi nikoho nevyhodí, jednou tam vezmou, tak nějak jakoby projdeš, i když nic neděláš. Opustí školu, ale co potom dál? To uživí je umění, uživí je tak, aby dokázali z toho, jak si relevantně žít? To je pro mě ta základní otázka. Někoho uživí, někoho ne. Já když jsem měl proslov na zahájení školního roku, tak jsem říkal svým studentům, že po absolvování školy budu na stejném začátku jako před. To umělecká škola nás nevychovává, alespoň současná nebo moderní, ne, k tomu, abychom uměli vydělávat peníze, ale bychom uměli najít nějakou cestu k vlastní osobnosti. Umění se vymyká. To se neučí dovednostem. Dřív to bylo tak, že umělecké školy učili nás dělat sochy, dělat obrazy, byl jednotný styl nebo přibližně jednotný, takže uměli tady baráky v Praze, máte plný plastik, který nadělal stovky sochařů, který si nikdo nepamatuje. Jo? Takže to už dneska školy opustili. Takže opravdu jde o to, aby se soustředili na něco jiného. To se zatím neděje. Proto ty školy přestávají mít smysl. Bohužel. Jo, tam. Oni, ty školy umělecké, ztratili profesionalitu. A ztratili úctu ke vzdělání. Proto taky ty žáci, když nejsou pochváleni, tak si na pedagoga stěžují. Nechápou to, že je to od toho pedagoga vlastně to jediné, co mohou získat, je, že jim bude klást kvalifikované překážky. Od toho ten pedagog je. Pro mě je pedagog ten, který umí klást kvalifikované překážky. Děkuju. Tak další dotaz. Pane profesore, domníváte se, že jedna generace je schopná předat zkušenosti té generaci následující? Že je to vůbec možné tu neprožitou zkušenost sdílet? Sdílet asi ne, ale ta prožitá zkušenost vám dává
určitou šanci vidět některé souvislosti, které malý člověk zkrátka nevzdělaný nemůže vidět. Takže mu můžete poradit, aby hledal své vlastní místo souhlasní pozici, aby hledal vlastně skrze to sám sebe. Já si myslím, že to je úloha pedagoga. Jestli může předat, já si myslím, že to věci, které nejsou předatelné, navíc problémy, které třeba byly v mém mládí, jsou problémy jiné než problémy dnes. Čili já ale mohu použít to, že jsem prošel nějakou cestou k tomu, abych nabídl nějakou vlastní cestu těm studentům. Jinak se to asi dělat nedá. Děkuju. Tak má ještě někdo nějaký dotaz? Zuzka. Dobrý den, pane profesore. Já bych se vás chtěla zeptat. Já si vás pamatuju jako odpůrce návrhu Kaplického knihovny, Národní knihovny. Jak to vnímáte dnes s odstupem času? Pan Kaplický už nežije, žádná knihovna nestojí. Nebyla to třeba chyba vlastně tohle kritizovat, protože se ten projekt úplně zastavil a Praha dodnes knihovnu nemá. Jak to dnes vnímáte? Děkuju. Já jsem rád, že nestojí. Poněvadž mě nevadila ta knihovna tolik, když tam byly problematické věci, třeba chlazení a osvětlení a tak dále. O tom nebudu mluvit, to se dá předělat. Ale místo, kde měla být postavena, bylo spupně vybráno. Ona měla být vyšší než Hradčany. To si myslím, že já jsem jí, oni udělali model, jo? Třeba z toho viděli ten model, ale já jsem ten model vzal, tak jsem ho položil na stadion Sparty. A on byl, ten barák byl větší než celý hřiště se stadionama Sparty. Víte, jak je to obrovský, jak to věci představit na tom místě, tu obrovskou hmotu. Kdyby to postavili ve Stodulkách, nebo na Chodově, asi by to bylo bezvadný a oživilo by to celou čtvrť. Ale stavět to doprostřed starého města považuji za naprosto velkou chybu. On nebyl zas tak veliký architekt, já jsem ho znal. Jeden můj kamarád tomu ještě na studiích dělal byt. Jo, on byl, tak řekl bych, průměrný architekt. A tenhle, takový stavby, jako on navrhl, se v té době hodně dělali. A ještě pořád vlastně trochu přežívají. Tak já si myslím, že to dopadlo, jak to mělo dopadnout. A Praha je totiž nádherné město, románsko-gotický půdorys, barokní baráky, které město to má. A měli bychom ho šetřit, to město. Měli bychom se snažit co nejméně nevhodných prvků. Když máte ulici takovéhle omítky, fasády a mezi to postavíte skleněný dům, tak je to trapný. Skleněný dům patří jenom. Musíme vycházet z toho, co to město má, co to město nabízí, co přináší z minulosti. A stavět a opravovat a arančovat, předělávat v duchu toho, aby to organicky rostlo. Jinak to město zničíme a ono už zničíme docela dobře. Víte, všechny města na světě začínají vypadat stejně. A Praha má tu výhodu, že je trochu jiná, ale přestává být jiná. Čili já jsem rád, že tam Kaplický není. Děkuju, prosím. Mě to zaujalo, ta otázka, já jsem se dřív rozpakovala, jestli to tady rozvířit nebo ne, ale protože jsem architekt a taky jsem byla striktně proti Kaplického knihovně, tak bych tady chtěla říct to, co se nikde nepíše, že ten tým, který skončil takzvaně na druhém místě, to dal celý k soudu a ten soud vyhrál po mnoha letech. Takže to celý prostě nebylo fér, jako vybrat někde pro Národní knihovnu místo na nějaký točce tramvaje úplně nedůstojný. To prostě mě to úplně uráželo, něco takového. A kromě toho se domnívám, nemůžu to dokázat, proto říkám jenom, že se domnívám, že to byl v podstatě v pozadí velikánský realitní kšeft, jak vystrnadit z Klementy na Národní knihovnu a získat obrovsky lukrativní pozemky a nemovitosti v centru Prahy.
Je to možné. Celý to bylo nepravdivý, celý to byla prostě obrovská komedie a já se stydím, a to tady řeknu klidně veřejně, za ty lidi ze České komory architektů, který byli tenkrát v té porotě a všechno tohleto jako jim prošlo rukama. No navíc přesně Zaha Hadid, to je ničitelka měst, co teďka postaví ty Masaryčky. To je strašidelné projekt, který se do Prahy vůbec nehodí. Jo? A ona postavila takový agresivní baráky. Já vám řeknu dobrou story. Já jsem učíval ve Vitře, to je taková tatovárna na ty kancelářské nábytky. A tam dávali kurzy, já jsem tam učil architekty. A tam mají barák od Zahy Hadid, který byl postavený pro požárníky, pro hasiče. Ty se tam nastěhovali a zjistili za půl roku, že se to nedá k ničemu použít. To je naprosto, ten barák měl takový ty rohy, takhle. Jo. A tak se vystěhovali, postavili si jiný barák a do dneška se ten barák ukazuje jako příklad moderní architektury. Vlastně připadá jako absurdní, že to k ničemu, ale to ukazuje jako příklad. Vedle má jiričná schody a je tam muzeum od Franka Gehryho, který je docela hezký, že je malinký a hodně špičatý, ale má tak, jak má tyhle rohy, tak hníjou. Nemá žádný větrání, takže zahnívají časem. Jsou taky jako věci, které nikdo normálně neví, jo, nemluví se o tom, ale to má svoje úskalí. Mně se líbí nový tvary, nové věci, ale musí mít nějakou logiku, musí se rád používat. Jinak jako dům je na bydlení nebo na nějaké jiné společenské aktivity. A k tomu má sloužit. Není to jenom estetický objekt zvenku. Jinak mě v principu nevadí to, co dělá David Černý. Mě to v principu nevadí. Ale vadí mi to, kde se to má šanci umístnit. Kdyby to bylo někde na periferii Prahy, nějaká nová výstavba, tak by to podle mě bylo košer. Ale cpát to někam do absolutního centra, kde se to má všechno velmi vyvažovat, tak to je to, co považuji za nepatřičný. Tak ještě si bych to doplnil. Jo? Ono, když si vemete ten maj, tak on tam má za rohem tu hlavu mechanizovanou. Jo? A kousek dál tam za staromákem má zase nějakou sochu, jo? A tak dále. Prostě tak jako proč prostě všude David Černý na každém rohu, proč to mají jako obyvatelé Prahy tohle na to narážet? No, ptejme se, proč David Černý jako. Já říkám, no, ptejme se, proč David Černý, jo, já si myslím, že jako je v tom taky jako velký kus jako politických tlaků, že jo, na, který jsou v kontextu vlastně s jeho tvorbou a oni vlastně ji dokážou tak nějak jako umě využít. A dneska právě tato kultura, já mám pocit, že to je to in, jako, jo, že oni nám to začínají dávat jako normu. Jo? Že prostě to je, všechno to souvisí se vším. A přesně i na tom umění, na vyjádření toho umění, na způsobu toho umění, na charakteru toho umění, tak a na podpoře toho umění, teda z těch vyšších kruhů, no tak pak asi vidíme, jako jakým směrem opravdu se tady vyvíjíme a mě to jako trošku děsí, kde to skončí. No. Děkuju. Mě urazilo to, že vedle toho obchodního domu socha Kafky, která nemá s Kafkou nic společného. Získalo to Kafkovo jméno, aby to bylo atraktivní pro turisty. Což mě připadá hrozně nefér. Já mám Kafku rád, to byl strašně zajímavý, trženlivý člověk. A udělat z něj poutač na obchodní dům mi připadá nejenom neúctivý, ale takový hnusný. A jemu on, Entropa, to byl podvod jako blázen. On zneužil, já nevím, jména mnoha umělců z celého světa a nic. Když, já si pamatuju dobře, jak když se na to přišlo, tak on skoro brečel, jo. Pak zjistil, že ho někdo podporuje, tak zase mu narostly křídla. To bylo, celá ta situace byla hnusná a nikomu to, jak vidíte, nevadí, že on udělal podvod vlastně na celou Evropu.
prosím, tam pán se hlásil první. Jak hodnotíte projekt České filharmonie tam v Holešovicích? Mě jako laika dost jako děsí nebo zaráží. Já ho znám jenom z projektu, já jsem více o něm nezajímal. Tak připadá mi nevýrazný, takový netypický pro Prahu. Možná, že to nějak bude dobře fungovat, to já neumím posoudit, protože jsem to nestudoval, ale připadá mi pro Prahu netypický. No. Tak. A já bych si představím, že budu do té filharmonie jako ženská najetá na jehových podpatcích a budu tam furt chodit z kopce a do kopce po těch fasádách, tak mě to prostě děsí úplně. To je jen k nepoužití. Tak já chápu, že chtějí udělat nějaký pomník hudbě. Já třeba opera v Sydney, kterou já nevím, jestli jste viděla. To je krásná. No. To je krásná. Já jsem tam byl, tak jsem si pošahal. Je to opravdu krásný příjezd do Sydney po vodě. Hmm. Je to zvláštní plachetnice, která se nehejvá. Je nádherná. Ale to je rozdíl mezi uměním a neuměním. To je přesně to ono. Já chápu, že chtějí postavit nějaký takový dům, který, protože to trochu mimo centrum, který by tam přilákal lidi a který by udělal nějakou výraznou stavbu, ale to si myslím, že tohle není. To není ono tohle. Je. A proč se na to nezavolali český architekti? Jako kdyby jsme my neměli dostatek jako chytrých lidí. To proč nevíte, to že dělat nějaký Finové? Že my jsme, že když se někde otevře nějaká díra, že tam Češi zaběhnou a že vlastně se nespoléháme sami na sebe. Já jsem měl kdysi dost veliký problém s pyramidou v Louvru. Přišlo mi to, že je to nepatřičný, že je to spupný, že to tam nepatří. Do okamžiku, než jsem se tam dostal, stál jsem tam u toho, a teď jsem vnímal ten prostor. Pak jsem viděl, jak tam obtejká voda. Pak jsem musel sejít dolů a procházet tím úžasným betonovým schodištěm nahoru. A mně se to šíleně líbí. A líbí se mi to do dnešního dne. Přijde mi to, že je to nová implementace do starého a že naopak, to je ta pyramída, že s tím souzní. A potom, jak vyhořel Notre Dame, tak se potom ještě říkalo o tom, že, nebo byly nějaké návrhy, že místo té střechy, která tam byla mezi náma, vznikl o tom úžasně zajímavý dokument, o tom, jak dělají ty nový krovy a jak se to celý staví, tak, že tam nahoře udělají zahradu. To bylo tak, já jsem si říkal o sobě, že by se to docela jí líbilo. Chápu, že drtivá většina řekne, že to tam jakoby nepatří. Co se týká pyramidy v Louvru, tak si mějte ty měřítka. Ona je vlastně malá. Vůči tomu masivu toho zámku. Jo? Takže ona a je naprosto funkční. Čili myslím si, že to je vložená perla, no moderní perla do staré zástavby je v pořádku. Protože ona je naprosto funkční, spojuje ten prostor celý a je měřítkem jaksi vlastně drobná. To si myslím, že je její velké plus. Kdyby tam stála 150 metrů vysoká stejná věž, to by bylo asi problematické. Když si potom vezmete ten Ginger a dá Rašinovi nábřeží, rohovej, tak já jsem s ním, taky znovu, tak jsem s ním bojoval. Dneska ho beru, jakože sem patří, ale já tam jezdím docela dost často. A vždycky, když vidím lidi, nějaký Japonce, nebo ať je to kdokoliv, vždycky první fotka je Hradčany a druhá fotka je tenhle ten tančící dům. Já to znám, já tam bydlím. Já vím, že tam bydlíte, já vím. Já ho vidím, jo. Já ho hluboce nesnáším. Zaprvé není vůbec funkční, ten barák. Proč tam se třeba musí, když chcete do druhé části křídla, tak musíte si zvítájem a se znovu jiným. To je jedno. Ale naprosto tam hrozně moc nefunkčních prostorů. Teď to zabírá roh, leze to až skoro do silnice s systémem sloupů, které jsou vlastně k ničemu. A ty veliký sloupy, co tam jsou, tak to je jedna trubka takhle velká, obalená, překliškou omítnutá. Čili to je v podstatě
To je v podstatě zbytečné, co to tam je. Takže já ten dům nemám rád. Navíc si myslím, že ta kresba, kterou udělal Frank Gehry, byla takhle velká. A pak z toho Milunič udělal něco, co s tím já nemůžu souhlasit. Nahod je to hnízdo, který je jako, je tam toho Gehryho podle mě málo. Já nejsem žádný milovník Gehryho díla, ale pár věcí znám a myslím si, že ty jsou razantnější. Tohle na mě je, kdyby to stálo, jak říkáte vy, někde na kraji Prahy, tak by to asi bylo dobrý, ale na tom místě mě to hrozně vadí. Já tam chodím pořád, jezdím pořád kolem, vím to. Jasně, to byla ta samá otázka vlastně nová scéna Národního divadla. Ty obrazovky, to je ten samý pohled. Vlastně implementace nové architektury do stávajícího prostoru. Já si pamatuju, když to stavěli. A neměl jsem k tomu, já jsem k tomu získal žádný vztah. Mě připadá, že ten vztah, že ten tvar, tak typický pro dobu, kdy to vznikalo, takový podivný brutalismus, který není brutální, tak já jsem k tomu nenašel žádný vztah. Je mi líto, nepřemýšlím o tom, už mi to nevadí, pač tam šel tady dlouho, ale vztah k tomu nemám. Já jsem se to třeba snažil pochopit z hlediska třeba Plečníka a jeho zásahu do Pražského hradu. Tak jestli to bude, který obdivuju, teda toho Plečníka i ty zásahy, já obdivuju. A teď se snažím pochopit, jestli tyhle ty nový stavby, které se umístňují do stávajícího, do starých prostorů, jestli za čas získají to, ten punkt z toho, že vlastně ta moderní architektura, že sem vlastně patří, že nemůžeme tady už být ta Praha s těma doškovýma střechama. To byla jakoby ta základní otázka, jestli tu novou architekturu pouštět do třeba do těch proluk. No, já si myslím, že když postavíte vedle zděného baráku barák skleněný, tak oba rozdílně stárnou. A to je docela problém. Jo, a co se týká, o čem se to mluvil předtím? Mluvil jsem o Plečníkovi. A jo, že Plečníkovi některé místa u některé úpravy jsou krásný. Rozhodně lepší než Bode Šípek. Ale Plečník měl velkou výhodu. Byla tady silná funkcionalistická obec architektů, která na něj působila, že on se zbavil toho dekorativismu, který ve všech ostatních věcech má hrozně zastoupený. Takže Plečník v českém prostředí je nejlepší Plečník, který může být. Jo, čili to jsem, myslím, že jsem povedl třeba Kašna a takové věci, jsou velmi jemný, krásný. A myslím, že Plečník byl dobrý architekt pro Pražský hrad. Ale samozřejmě tam jsou některý čeští architekti, třeba v těch vstupních halách a tak dále, tak jsou taky krásné. Co mě vadilo, byly Šípkovy úpravy. Jak tam nakoupil ty koberce legrační a udělal ten hrozivý můstek přes ulici. Tam. No tak Šípka vytáhnul Havel, že jo? To byl Havlův kůň Šípek. Já jsem ho samozřejmě znal. No. On byl ve všem dekorativní takový. I v tom skle, když to barokní sklo, takový pseudobarokní, co dělal, on byl docela pěkný. Ale nebyl to velkorysý architekt. A mě třeba vadí, nebo nevadí, je mi líto, že některý velký český architekti, třeba Kočár, nebo tak, na tom hradě nepůsobili. Pač. Myslím si, že by to bylo bezvadný. Mně se líbí třeba Kočárův projekt toho obchodního domu na malém náměstí, na Staroměstském náměstí. Tam měla taková pyramida stupňovitá, což bylo velmi krásný projekt, který by, když by to bylo udělané v roce 10, kdy to vzniklo, tak by dávno už to zapadlo do toho panoramatu Prahy. No. Ale takže já bych viděl třeba radši na hradě místo Plečníka Gočára, ale Plečník úpravy se mi líbí. Nebo většina jich těch úprav se mi líbí. Mně u toho Plečníka se líbí jedna věc, že když bych nevěděl, když bych tam přišel jako běžný návštěvník kdekoliv ze světa. Já bych řekl, že to je nový. Já bych řekl, hele, to jsem patřil od jak živa. Jo. A přitom je to soudobí, bylo to soudobí v té době, bylo to citlivý, bylo to s obrovskou invencí, s obrovskými nápady a ono to tam podle mě dokonale zapadlo. To je můj pohled, zrovna tak jako na tu pyramidu v tom Louvru.
Jo, já úplně tomu nemám. Ono asi záleží na pak už té konkrétní realizaci, že jo? Těžko můžeme plošně říci tak ano, tak ne, jo? Prostě vždycky záleží na té konkrétní práci s tím místem, s tou dispozicí, s tou hmotou a tak dále, že jo? A s tím kontextem, no. To jak, tak jak co tady pojmenovali ty věci, já nevím, nová scéna, tančící dům, plečník na hry, když si to vybavíme v té konkrétní, v tom konkrétním provedení, tak ten princip se nám tam zhmotňuje a každá ta věc dopadá úplně jiná. No. Ale jenom já jsem tady chtěl ještě doplnit. Tady je velká kauza další současná, to je ta přestavba toho hlavního nádraží, tam má vzniknout vlastně ta dřevěná pergola vysoká. A další věc je, my se bavíme o tom, co má vznikat, ale nebavíme se o tom, co má být zlikvidováno, jo? Protože tady další linie je zase jako, že je likvidace poměrně třeba kvalitní architektury díky nějakým zase jako developerským zájmům a různému lobbingu. Takže přišli jsme o Transgas a přišli jsme, já nevím, o Hotel Praha a teď to vypadá, že přijdeme i teda o ten Výtoňský železniční most smíchovský, který teď je otázka, jo. Ani se teďka nechci dotýkat toho, jak je kvalitní z hlediska architektury, ale prostě jsem si jistý, že ke koloritu Prahy prostě neodmyslitelně patří. Když ho zlikvidujeme a postavíme cokoliv jiného, tak tím nějak jako zásadně proměníme tvář Prahy z nějakého úhlu hlediska. No, já jsem napsal protest proti zboření toho mostu, takže já se tím zabývám. Tam bydlím blízko, tak byl jsem na Výtoni předtím, tak to znám. Vyšehrad s mostem, to je část Prahy, která je naprosto jako nemyslitelná, kdyby zmizela, ale asi jsme příliš velký staromilci. Já mám třeba rád kubistickou architekturu, která naprosto zapadne v Praze, není ani poznat. A to jak ten první kubismus, tak i ten rondokubismus. To rondokubismus jako český národní styl je docela legrační, ale Legio Banka na Poříčí je fantastická a tak dále a tak dále. Nebo, takže já si myslím, že umění nebo v architektuře je možné skoro všechno, ale musí to najít svoji formu, svoje místo, svůj čas. Dneska nepoznáte, jestli ten barák je starý nebo nový, když vidíte kubistický barák v Praze. Kdo to neví, že to je kubismus, tak to nepozná. No, ale ve své době to bylo něco nového. Mě pořád vzrušuje ta hra tvaru, ten rizalit u toho, z té neklamce do toho baráku, ten je fascinující. Jo, to je něco tak krásného, tam stojíte, máte pocit něco vznešeného jako u gotických věží. A nevím, jestli víte, který to je v neklamce, ten rohový barák. To je takový rizalit, takový vysoký jako roh. No, to je jedno. Někdy se tam podívejte, neklamka je pod Vyšehradem. Jo, můžete, prosím. Jo, já mám takový svý oblíbený téma a vždycky je těžký říct, co miluje člověk nejvíc. A já, jestli jsem do něčeho zamilovaný totálně, tak je to Sagrada Familia. A já jsem ji fotil spousty. A potom, když jsem to vlastně nafotil, tisíce fotek jsem z toho udělal, vnitřek se mi moc nepovedl, protože jsem neměl od rána do večera s tou hrou těch světel a stínu od východu slunce do toho západu, neměl jsem na to prostě čas, neměl jsem ten prostor tam na to. Ale zvenku ano. A potom, když jsem to vlastně prohlížel si fotky potom, které jsem udělal, tak jsem vždycky byl v němým úžasu. A když tam u toho stojím, tak mi to přijde jako totální oslava lidství toho. Notabene se to staví za peníze lidí, nikoli za ingerence státu. Věřící to, myslím, staví. Platí a mělo by to i postavený v roce 2006, už ta poslední část by tam měla. Chci se vás zeptat, jak by tu Sagrada Familia, jak vy hodnotíte, jaký vy k ní máte vnitřní vztah a pocit? Já ji dobře znám, my jsme měli ředitele velkých muzeí, měli takový klub, a když jsme se setkali v nějakém městě, tak jsme v Barceloně měli svůj konferenci a
ten hlavní architekt Sagrada Familia nás pozval, když jsme se to prohlídli, tak jsme společení nahoře mezi věžema, bylo to fascinující, až tam normální lidi nemohli, ale nám to nabídli. Tak nejvíc nám vysvětlovali, jak to bude a tak dále. Já mám Sagradu Familii rád, ale hlavně jako siluetu. Mně připadá fascinující, že tam stojí. Já s detailama bych asi někdy měl problém, ale jako ta velkolepost té stavby, která tam se rozvěžovala, jako prostě to té Barcelony, to mě připadá opravdu vznešená. Mně se tam na tom líbila ta silueta, je samozřejmě, to je dneska, možná bude nejvíc dominantní stavba celé Barcelony. Jo, jej považuji za určitý vrchol světový. Třeba ty baráky někdy civilní, co tam postavili. Jo. Mně moc se nelíbí. A navíc se mi nedá moc dobře bydle. No, ale když tam potom procházíte a vidíte to Gaudio, tam vidíte všude, jo, tak je to úžasný, ale když potom sledujete ty detaily, třeba ty hrozný vína, ono to působí až kýčovitě, ale je to nádherný prostě. Tak je to určitě zajímavé a do toho města to patří a je to něco, čím se to město charakterizuje. Já myslím, že to ani tak není o architektuře, jako o siluetě města, o nějakém emocionálním výrazu. Je to zkrátka architektura, která vás nenechá do stejného. Můžete ji nenávidět nebo milovat. No, a to si myslím, že je vždycky hodnota, která má nějaký smysl. Nejhorší jsou věci, které jsou lhostejné. A já myslím, že v Sagrádě Familie nikdo lhostejný není. Jsou lidi, kteří tam přijdou zvenku. Tak děkujeme. Tak já si myslím, že jsme mohli položit poslední dotaz, protože už máme hodinu a půl, nám to běží, tak prosím tam. Počkejte, až vám pán přinese mikrofon. Já bych se vás, pane profesore, chtěl zeptat, jestli vnímáte jistou paralelu s děním, který vy jste prožíval jako člověk v 70. letech, jako umělec, který se pohyboval na okraji toho uměleckého spektra. A vlastně režim vás do jisté míry perzekuoval a nebyl jste režimní umělec. Jestli vnímáte tu společenskou atmosféru v současné době nějak podobně jako v době, když vám bylo 30-40 let v 70. letech. Nerozumím tomu konci, tak bylo předpokládáno. Jestli to nevnímáte podobně dneska, jako tolikrát v té době, když jsou mladí za to. No, já jsem prožil 60. a 70. leta velmi osobně, poněvadž jsem byl bohužel vidět a pro společnost takovým způsobem, že mě to dávalo pocítit. Ale všechno se to dělo tak po tajmu spíš. I když občas mě nadávali v novinách, třeba Husák mě nadával v novinách, nebo v rozhlase. Já jsem přišel navštívit moji matku do Mariánských Lázní a seděl jsem u večeře a tam mluvil Husák do televize a prohlásil o mě, že zpráva, to bylo tak, že mě sebrali, obvinili mě, dali mě 2 roky na tvrdo a v cizině se vytvořil takový jakoby platforma umělců, kteří protestovali proti tomu. Byl to, v Německu to organizoval Joseph Beuys, v Americe Jeff Hendrix a tak dále. A to došlo a na tom základě Husák mluvil a řekl, že jsem zkrátka maluji pornografické obrázky a prodávám je do Německa za velké peníze. Já jsem nemaloval žádný obrázky v té době, na tož pornograficky. No, to je jedno. Takže ta situace byla taková jakoby podivná, zasutá, nemohl se člověk pořádně bránit. Já si jenom pamatuju, když jsem poslal Husákovi telegram, aby se mi omluvil, jak měli holky na poště šílenou radost. Že někdo, jak si podával telegram Husákovi, jsme udělali přes telefon, jo. No nic. Ta doba byla trošku jiná. Já ji neumím přesně srovnat. Já si myslím, že měla přes všechny tyhle problémy v sobě víc naděje. Dneska mě připadá ta společnost taková jako bez naděje, trochu bez barvy, bez chuti, bez zápachu.
A víte, komunismus byla hnusná doba, ale možná i tím, že jsme byli mladí, nebo nevím, čím to bylo, ale byla tam ještě naděje, že to čas odvané, že se něco stane, bude nějaká změna. Možná to bylo tím, že na západ od nás nějaký svět, který nám jako tím způsobem imponoval, existoval, že to bylo. Ano, jasně, to jako příliš jako neexistuje. Ten bipolární svět byl zajímavý. Dneska je to, dneska nemáme, není na světě místo, kam bychom utekli před námi, před lidmi. Už byla ta naděje do jisté míry. Tehdy byla taková naděje, že existuje nějaký vysněný svět, který úplně vysněný nebyl, ale měl zásadní kvality. Já jsem v Americe založil společnost Sloní práce, se to jmenovalo, Elephant Work Company, že jsme malovali, tapetovali a truhla tesařili. A to, když jsem pak přijel domů, jsem byl zvyklý s nima dojednat vždycky cenu a bylo to naprosto seriózní. Buď to chtěli, nechtěli, buď to zaplatili, nebo taky my to nezaplatíme, naprosto bezvadný. Přijel jsem domů a přišel k nám nějaký instalatér opravit záchod a když to udělal, tak říkal, kolik platím, říkal, co dáte. Jsem říkal, nedám nic. Buď mi řeknete, jak si zaplatit práci a materiál, a jako to bych vám měl dávat. Čekal, že mu dám víc, než to bude. To mě připadalo absurdní. Já jsem to nemohl, k té Americe jsem přijel tak nakažený tou rovností toho jednání. Jo, pak tenhle, ty všední věci tam fungovaly. No dneska je to trošku jinak. Dneska tam ty různé problematiky, jak ničej starý sochy, poněvadž to byly otrokáři, všechno, segregace, to jsou úplný blbosti, jak mění, chtějí změnit historii, která to změnit nedá. Vyčítat někomu, že byl rasista v době, kdy rasismus byla norma, je absurdní. Jako kdybychom chtěli popravit všechny komunisty, kteří tady byli, nebo ani ne komunisty, i ty lidi, kteří jim vyhovovali, když to je absurdní, to nejde. Nemůžeme se vymknout v době. Já jsem se snažil vymknout v době a bylo to docela obtížné. A bylo nás málo. Já jsem byl od roku 66 evidovaný jako nepřítel státu. Což jsem nevěděl. To mi řekl, že v roce 90, když jsem žádal, aby mě ministerstvo vnitra vrátilo věci, to mi zabavilo, které mi samozřejmě nevrátilo, tak mi nahlásil, že jsem byl evidován jako nepřítel. Takže jenom říct, že je to trochu jinak. No. Dneska se člověk může bránit, jo. Mě nadávají v novinách, nebo někde mu nadávali, všude možně dělají proti mě demonstrace. A když byla demonstrace, tak jsem vystoupil, přinesl jsem plakát, transparent s nápisem pryč s knížákem a demonstraci jsem zrušil. Pak se ty novináři začali zajímat o mě a ne o ty demonstranty. Nebo jsem mohl napsat do novin, že je to jinak. Mohl jsem někoho napadnout. To tehdy nebylo možné. Dneska jsou aspoň férovější podmínky pro boj. Než tedy. Když ho moc možná ne. Na druhou stranu, abych si dovolil dodat ještě ten pohled vlastně jakoby ze současnosti, že když v té tehdejší době, tak jakoby jakýkoliv čin získával velmi velkou pozornost, pokud byl takhle mířen a to je určitě do jisté míry, jako se dá brát, jako silná zbraň. Že? Dneska vlastně jsme bez pozornosti. No, mladý umělec si může dělat, co chce, ale činem už nikoho nezaujme. Jo? Že by prostě na základě dopisu o vás mluvil prezident třeba. Jo? Těžko si to lze představit. A proto možná ale se řítíme do toho stavu společnosti, kdy ten čin bude stupňován a může být i brutálnější, jo, aby ten člověk tu pozornost získal. No. A to není exces, který se vymyká. Jako, to je pravidlo, které sledujeme v té společnosti. Jo, a to, že to dorazilo k nám, znamená, že jsme ten západ konečně dohnali. Souhlas. Tak ještě někdo chce nebo už půjdeme domů. Tak my vám poděkujeme. My vám moc děkujeme, pane profesore. Prosím, nejde.
Krásný. Mám jednu knížku, někomu ji dám, kdo ji chce. Tak pojďte, no. Zuzka. Jo. Moc krát, děkuju. A nechcete vyfotit náhodou? No, když byste někdo chtěl vyfotit, já chci, nebude vám to vadit. Nebude to vadit. Jo. Taky se nás můžete vyfotit. Já vás můžu, ale budu šel.